Dřevěný kostel svaté Kateřiny Alexandrijské je dominantou městského obvodu Ostrava-Hrabová. Jedná se o typ jednolodního kostela z modřínového dřeva. Byl vystavěn v druhé polovině 16. století ve stylu pozdní gotiky s raně renesančními prvky. Kostel nese typicky architektonické rysy příznačné pro oblast dřevěné lidové architektury Severní Moravy a Horního Slezska. Kostel je obklopen malým dobovým hřbitovem. Prvním historicky doloženým hrabovským farářem byl roku 1615 katolický kněz Vojtěch. Zanedlouho poté mu Kateřina Rozená Oršická z Bělkovic, vdova po Hinku Surakovském a nekatolička, obsadila faru protestantským farářem. Nechala zavřít kostel a bránila svým poddaným, aby odváděli faráři povinné církevní desátky. V 80. a 90. letech 18. století bylo zakoupeno nové, převážně pozdně barokní vybavení interiéru. V roce 1848 umístili farníci na kůr kostela první varhany, které sloužily hudebnímu doprovodu liturgie. V roce 1660 opavský zvonařský mistr Hans Knauf hulil dva barokní zvony o váze přibližně 432 a 308 kg. Během první světové války byly pro potřeby rakousko-uherské armády zkonfiskovány oba dva zvony, které roku 1925 nahradily zvony nové, pořízené z veřejné sbírky. Bohužel i tyto zvony neušly zkáze roku 1941, kdy si je odvezla německá armáda. 2. dubna 2002 se stala v Hrabové velká tragédie. Kostel téměř do základu vyhořel. Jen díky úsilí biskupství Ostravsko-Opavského, statutárního města Ostravy a Národního památkového ústavu se podařilo kostel znovu obnovit. 30. října 2004 proběhlo slavnostní otevření kostela a svěcení nových zvonů. A 27. listopadu téhož roku byl ostravsko-opavským biskupem Františkem Václavem Lobkovicem kostel slavnostně vysvěcen.